Hradecký basketbalový klub Hradecké Labice patří mezi nejúspěšnější sportovní kluby na území města a má mnohaletou tradici. Tak hradecký dívčí basketbal má asi 80letou historii. Hradecké Labice jako takové, ten název vzniknul asi před 10 lety, ale my jsme Sokol Hradec Králové, ale říkáme si Hradecký Labice. To znamená, tady dřív před Sokolem byl Spartak, hrál se tady federální liga, česká liga, nejvyšší liga, to znamená od začátku tady dívky hrajou ty nejvyšší soutěže. To znamená, je to asi 85 let zhruba. Protože tady se vždycky hrál jenom dívčí basketbal. Klub si svoje hráčky vychovává od těch nejmladších kategorií. Náš oddíl teď sčítá asi 150 hráček, protože už máme kroužky na základních školách po Hradci, pak ty dívčiny první, druhá třída přicházejí sem do přípravky, už hrajou soutěže a prakticky máme kategorii nejmladší mini, mladší mini a starší mini žákyně, pak kategorie mladších starší žákyň, kategorie kadetek a juniorek a potom ty hráčky přicházejí do A družstva, profesionálního A družstva žen. To znamená, prakticky ve všech kategoriích ty holky naši hrajou nejvyšší soutěže, od žákyň hrajou extra ligy a mini žákyně hrajou smíšené oblastní přebory a potom se kvalifikují na mistrovství České republiky. Klubu se podařilo udržet počet hráček i po covidových letech, kdy řada sportovních klubů bojovala s výrazným odlivem sportovců. Klub disponuje také sportovním centrem mládeže, které je určeno basketbalistkám od kadetek k vyšším kategoriím. To prakticky máme v popisu práce. Přivádět sem hráčky talentovaný z celých východních Čech a vytváříme jim tady podmínky ve sportovním centru mládeže, který je honorovaný jednak městem Hradec Králové a jednak Českou basketbalovou federací a pak ty hráčky pak postupně přecházejí do toho A družstva profi. Hradecké Labice získávají pravidelně nespočet ocenění napříč všemi věkovými kategoriemi. Dva roky zpátky prakticky z těch 7 kategorií mládeže jsme získali 6x titul mistra republiky, v loni jsme získali 4 tituly a prakticky kadetky, juniorky jsou teď 3 roky zpátky mistrně republiky každý rok. To znamená, to naše sportovní centrum mládeže je nejlepší v České republice a mládežnické kategorii v loni hráli v obědě u 14-15 finále mistrovství republiky a 12 taky. To znamená, my tady máme mraky pohárů a všechno to je opravdu úspěchy v českých soutěžích. Nehledě na to, že naše mládežnické manšafty jezdí po Evropě, hrajou Evropskou ligu mládeže a tam v poslední době jsme vyhrávali turnaje ve Španělsku, ve Vídni, v Maďarsku, to znamená, je to vynikající práce našich trenérů. Velké úspěchy sbírá dlouhodobě a soustavně i A tým, který letos zasáhly určité změny. Letos máme v průměru asi 22 let, průměr ligového Ačka, věkový průměr, to znamená, je tady obnova trošku hráček, je tady nový trenér letos, protože paní Ptáčková se stala reprezentační trenérkou České republiky žen a nemůže už trénovat v klubu, tak se musel angažovat novýho trenéra. A tak zatím máme teď 5 zápasů vítězných, 5 porážek, ale čekáme samozřejmě na playoff. Ale ty úspěchy posledních let jsou vynikající, protože prakticky 10 let zpátky jsme se dostali do semifinále ligy, byli jsme 3x druhý, 3x třetí, vyhráli jsme federální pohár, vyhráli jsme český pohár, to znamená, tady ty úspěchy jsou jako vynikající. Do dalších let má klub přání i svoji vizi. Tak jednak pokračovat v těch úspěších, co máme, ale já bych si jako přál, protože jsem tady už 25 let v tomhle klubu, tak bychom si přáli prostě, aby nám postavili městskou halu na míčový sporty, aby jsme měli lepší zázemí, i když tady nemáme špatný, ale dneska bychom chtěli hrát i evropský poháry, ale bohužel bez městské haly, sportovní haly, aspoň kapacita 1500 lidí, tak to tady prostě nemáme a bohužel z tohohle důvodu nemůžeme hrát evropský poháry.